A už podle ohlasu slyšíte, že je to domácí závodník z Kladna, Robert Černý. Poprvé v kategorii seniorů a musíme říct, že úspěšně. Robert se v semifinále umístil na 5. místě, což je samozřejmě v takto náročné kategorii velmi velký úspěch. Uvidíme, jak se mu daří teď ve finále. Já myslím, že to sestavuje celkově bez chyby. Nicméně ta obtížnost daleko ještě není taková, jaké rozsahuje sestava například Jana Pochobradského. Bylo vidět, že si užívá tu skvělou atmosféru. Přece jenom mistrovství Evropy se do České republiky vrátilo po 10 letech. Ještě mezi tím tady bylo také mistrovství světa v roce 2003. To všechno už je strašně dávno. Teď zase po delší době Česká republika hostí špičkový sportovní aerobik. Navíc Robert je domácí, je zástupcem klubu ČASPV Kladno, takže je tady doma v úžasném prostředí a má obrovskou podporu fanoušků. Zatím průběžně druhé